Společnost Profiline existuje na trhu od roku 2012. Jako vedoucí výrobce výplní otvorů z PVC a hliníku nabízíme svým zákazníkům výrobky nejvyšší kvality. Spolupracujeme s individuálními i firemními zákazníky. Naším posláním je především dodávat nejkvalitnější výrobky v souladu s nejnovějšími technologickými poznatky a světovými standardy. Naše truhlářské výrobky z PVC a alu se těší velkému uznání zejména díky svým špičkovým parametrům a vlastnostem. Dosahujeme jich a udržujeme je díky moderním metodám výroby a kvalifikovanému personálu. Jako společnost dodržující strategii společenské zodpovědnosti v biznesu máme záchranné vybavení typu AED. Ukázat je na chodbě vedle vedoucího výroby. Máme vlastní systém fotovoltaických panelů, ale také spolupracujeme s firmami, které se zabývají recyklingem odpadů z PVC, čímž omezujeme emisi CO2. Naše společnost disponuje moderním automatizovaným strojovým parkem a skladovacím prostorem. Díky novým řešením dosahují naše výrobky velmi dobrých provozních charakteristik, včetně vizuálních vlastností. Vysoce kvalitní materiály použité při výrobě splňují všechny evropské normy a standardy. Kontrola kvality prováděná v každé fázi výroby minimalizuje riziko neshod. Všechny operace se provádějí s velkou precizností a pozorností ke každému detailu. Kvalifikovaný personál zaručuje stálou kontrolu výrobního procesu a montáže komponentů. Vysoce kvalitní komponenty, jako jsou profily, kování a skla, jsou dodávány vedoucími výrobci. V moderním strojovém parku pro výrobu hliníkových truhlářských výrobků velký význam s výjimkou automatizace má individuální práce odborníků. Při výrobě hliníkových truhlářských výrobků a nestandardních konstrukcí se většina práce provádí ručně. V tomto případě se také klade důraz na preciznost a pozornost k detailům. Naši pracovníci nabízejí pomoc při výběru nejvýhodnějších řešení. Bezplatné měření a odhad ceny umožňují efektivnější plánování investic našich zákazníků. Máme kvalifikovaný montážní tým, díky čemuž můžeme své výrobky nabízet komplexně. Díky vlastním dopravním prostředkům je zaručeno včasné odeslání našich výrobků.